Jsem rád, že můžu být opět tady v tom krásném kraji Bílých Karpat, protože nejsem tady poprvé, už jsem byl i na Velkém Lopeníku. Ale pravdou je, že jsem tady kvůli jinému důvodu. Objíždím celou republiku a setkávám se s lidmi a vždycky se snažím, abych se také setkal s lidmi ze sociálních služeb, protože pokládám kroky současné vlády ODS, TOP 09, Starostů a nezávislých a Věcí veřejných za totální frontální útok na solidaritu ve společnosti. Na solidaritu jako základní křesťanskou hodnotu, která je i hodnotou evropskou. Domnívám se, že je nezbytné, abychom lidskou důstojnost hájili i v tom, že lidé, kteří se o sebe postarat nemohou nebo mají nějaké potíže, takže budou mít možnost, aby se o ně postaral někdo jiný. A nezastupitelnou roli v tomto určitě hrají charity, proto jsem se dnes setkal s představiteli regionálních charit a hovořili jsme o tom, jak složitá situace pro právě tyto poskytovatele sociálních služeb v současné době je. A naší ambicí je domluvit se tak, abychom skutečně mohli pomoct této zemi, aby byly zajištěny základní potřeby pro lidskou důstojnost v oblasti sociálních služeb. Tak v poslední době mám trochu obavy z toho, že stát bude chtít na obce přenést některé pravomoci a kompetence, ale nejsem si jistý, jestli zároveň převede dostatečné množství finančních prostředků, abychom mohli tyto záležitosti realizovat. Obecním samosprávám v sociální oblasti rozhodně chybí vymezení role, legislativní vymezení role. V podstatě nevíme přesně, jaké jsou naše možnosti, kompetence a samozřejmě pokud ty kompetence máme mít, tak budeme požadovat i adekvátní finanční zdroje. Oblast sociálních služeb je velice zajímavá oblast, protože se dotýká téměř každého z nás dříve nebo později. A proto my také chceme přinést nejenom jakousi akademickou debatu, ale i konkrétní řešení. A proto jsem bytostně přesvědčen, že i na úrovni našeho senátního klubu v parlamentu České republiky, tak i na úrovni krajských zastupitelstev vyvineme důslednou a jednoznačnou snahu o to, aby se tento stav, který skutečně může skončit velkým průšvihem právě v tom, že by se mohlo stát, že spoustu charit přijde o peníze a skončí, tak aby k němu nedošlo a naopak, abychom dali konečně řád a systém celé této oblasti. Tady ve Stráních totiž mají nejenom výbornou slivovici, ale i skvělou spolupráci radnice a charity a věřím, že pokud stát nebude házet klacky pod nohy této snaze a skutečně kvalitním službám, pak bude se nám žít v této zemi skutečně dobře.